Takže právě skončilo čtvrté derby mezi Žďárem a Havlíčkovým Brodem a znovu Žďár zvítězil. 4 vítězství ve 4 derby. Co na to říkáš, Pavle? Tak je to super. My jsme semka jeli s tím, že chceme vyhrát, ale byl to strašně těžký zápas. Jsme rádi, že se nám to povedlo a 4x je porazit za sezónu je úplně perfektní vizitka naše. Kor Brod ještě, no. Derby. Ten zápas se víceméně rozhodl asi v té první třetině. Jsi tam měl 2 góly. Tak určitě, my jsme dobře začali. Konečně jsme nedostali ze začátku gól. Naopak já jsem tam první gól nahodil a spadlo to tam. Trošku jsme se možná uklidnili, pak nám tam spadl druhý a pak Tomáš Střecha perfektní taky gól a 3-0 první třetina. Druhou třetinu. Ta druhá už byla trošku těžší, tam přece jenom v té druhé polovině nás tlačili. No určitě ta druhá, jsme hráli hodně oslabení, tak perfektně jsme to zase odbránili, to hráli jsme 1-1, takže super. Ten v té třetí třetině i ten závěr zase tam, dá se říct, to byl až heroický výkon v té obraně a to, co jsme tam dokázali. No tak Brod měl obrovský tlak, ty poslední 10 minut to jsme se snažili jenom vyhazovat puky a oni potom hráli ještě powerplay, takže fakt by to bylo ubojovaný od prvního útočníka až po golmana. Golman perfektně nás podržel v těch rozhodujících chvílích, takže super, 3 body perfektní. Vzpomněli jste si za stavu 4-0, když jsme vedli na 4-0 stav ve Žďáře, kdy to bylo opačně? Tak určitě ten zápas byl, to se nedá zapomenout, jsme 4-0 prohrávali, otočili jsme to byla obrovská euforie, tak jsme si říkali, že se tohle může stát a určitě i z toho důvodu jsme si dávali obrovský pozor. Teď nás čeká Nymburk, do té čtyřky už je to našlápnutý hodně dobře, ještě nějaký ten bod a hlavně právě s tím Nymburkem je to přímý souboj o to třetí místo, jak to vidíš? No Nymburk to bude, snad učiníme ten poslední zápas, co jsme tam hráli, bude to těžký zápas, ale když podáme takový výkon jak dneska nebo s tím Táborem, tak určitě můžeme pomýšlet na 3 body. Super, budeme se těšit, díky za rozhovor. Děkuji.